Dobrý den, vítáme vás u čtvrtého vydání 28. ročníku zpravodajství Kotva regionu k 16. únoru 2023. Každá naše hodina vysílání začíná v každou celou hodinu. Zpravodajské příspěvky na TV Kotva KA na našem webu a Facebooku uvidíte kdykoliv. Ve čtvrté hodině uvádíme reportážní zprávy s rozhovorem s místostarostem města Petrem Bodkou o dotaci na revitalizaci stadionu, o dotaci na senior taxi, navštívíme základní a mateřskou školu v Chučicích a workoutové hřišti na Rybníkách, dokončíme reportáž od kuřimských četníků z 29. října 2022 a dále uvádíme reportáž z předvánočního punčování v Lipůvce. Pro letošní rok 2023 se v Kuřimi opět připravuje několik let odkládaná rekonstrukce sportovního areálu v Kuřimi. V kanceláři prvního místostarosty na městském úřadě došlo po volbách ke změně, kdy předchozího prvního místostarosty inženýra Petra Ondráška vystřídal na jeho postu magistr Petr Vodka, přičemž i v naší redakci došlo k menším změnám, ale nikoli volbami, ale z důvodu mých trvalých následků dopravní nehody. Témata však ve městě Kuřimi a okolních obcích zůstala stejná. V Kuřimi se měla původně realizovat rozsáhlá regenerace sportovního areálu s pomocí státních dotací, již za místostarostování Petra Ondráška. Na jeho místo po letošních volbách nastoupil pan Petr Vodka a toto téma rozvoje sportovišť po něm převzal do pracovního portfolia nový místostarosta. Současně se i v minulosti finanční situace ve financování takovýchto zařízení zkomplikovala a tak můžeme jen litovat, že se městu Kuřimi nepodařilo dotaci od státu čerpat, neboť vlastní realizaci první rok zablokovala firma, která soutěž a zakázku rekonstrukce nevyhrála. Po roce město žádalo o dotaci opět ji dostalo s příslíbem, že druhé nezahájení stavby nakonec zapříčinil opět stát, tentokrát vlivem působení lobistických osob tehdy vládního hnutí ANO, a opět tak nepřišla dotace potřebná na realizaci akce pro její poměrně vysoké náklady. Letos si tedy opět město Kuřim plánuje totéž, takže snad to na potřetí vyjde. Zastupitelstvo města Kuřimi na svém lednovém zasedání schválilo nový rozpočet pro rok 2023, na kterém je celá řada nových investic a nemalý počet jich se týká i oblasti sportu. Rád bych jenom vysvětlil k tomu pojmu sport. Ve městě ten pojem sport vnímáme šířeji, nejsou to jen výdaje týkající se klasických sportových oddílů, ale vnímáme tím i další výdaje, které podporují celkový pohyb a takový celkový zdravý pohyb a životní zdravotní styl. To znamená, jsou to výdaje týkající se nejen oblasti těch důležitých sportovních zařízení, ale je potřeba poukázat na to, že se to týká i investic do oblasti cyklostezek a podobně. V letošním roce 2003 je již známo, že teda tou investici, která bude realizována, bude přístavba areálu wellness, znamená plaveckého areálu. Tato investice je vyvolána skutečností, že v tomto objektu je havarijní stav vzduchotechniky, což způsobuje korozi kovových součástí v tomto objektu a jejich celkovou degradaci. A tato situace je havarijní, takže město se rozhodlo přistoupit k této investici s tím, že spolu s ní zrealizuje i některé další doprovodné záležitosti. Jedná se zejména o přístavbu tzv. Mokrého baru. Dovolil bych se vám to ukázat na obrázku. Zde vidíme tady ten areál wellness a tady v tomto prostoru je vlastně na první zemní podlaží v návaznosti na salonek restaurace, která je zde, bude přistaven takzvaný mokrý bar,
což je zařízení, které provozní prostor, který umožňuje návštěvníkům bazénu přímo v plavkách navštívit toto zařízení a občas se zde budou zde podávány i teplé jídla, to znamená obědy, večeře, káva, cukrovinky podle potřeby a požadavků návštěvníků. Je důležité, že celková rekonstrukce bazénu se bude konat v průběhu víceméně celého roku, měla by začít podle předběžného harmonogramu již v březnu, ale ten vlastní vnitřní prostor bazénu by měl být omezen pouze v letních měsících, to znamená v době, kdy bývá zpravidla odstaven z důvodu provádění údržby, takže ten běžný provoz pro návštěvníka bazénu by neměl být nějakým způsobem limitován. Netýká se to restaurace, součástí celkové rekonstrukce nebo připravené rekonstrukce a přistavbě i rekonstrukce gastrotechnologie v objektu restaurace. Zde ovšem čekáme na to, zda se nám podaří získat dotaci na tuto část, tento stavební objekt a tato rekonstrukce byla realizována v případě získání dotace. Ještě jsem neuvedl, že náklady na rekonstrukci toho vstupu techniky wellness a přistavbu okrého baru, včetně rekonstrukce gastra, jsou odhadovány na částku 35 milionů, ale celková cena bude záviset na výsledku výběrového řízení, které v této chvíli probíhá. Samozřejmě v areálu wellness budou probíhat i další drobné investice, tak jak je každý rok běžné. Celkové výdaje na wellness letošního roku se předpokládají vyšší 38 350 000 Kč. Dále má město v plánu vybudovat bezpečnostní boxy pro kola za 2 miliony korun, přičemž by dotace vykryla 700 000. V případě venkovních úprav ploch nám na stadioně místostarosta Petr Vodka uvedl, že mezi sportovními halami zimního stadionu a víceúčelové haly se dlouhodobě počítá s využitím území na parkovací plochy a k tomu ještě i na další menší hřiště v podobě kurtů a podobně. K situaci uvedl. Další připravenou záležitostí, kterou se snažíme zrealizovat již po několik roků, ale nedaří se městu získat potřebnou dotaci, je rekonstrukce atletického stadionu, zejména tedy oválu atletického stadionu a technických sektorů, které jsou určeny na hod oštěpem, hod koulí a další aktivity. Součástí projektu je i přístavba nového hřiště mezi sportovní halou a zimním stadionem, ale tato akce je podmíněna získáním dotace. To, zda nám bude dotace přiznána, či nebude, se dozvíme až v polovině roku, takže v letošním roce je prozatím rozpočtovaná částka 500 000 Kč na přípravné práce. Za předpokladu, že se nám dotaci podaří získat, tak rozpočet bude v tomto směru upraven. V případě nové plochy fotbalového hřiště zřízeného v těsné blízkosti u územní rezervy pro plánované rozšiřování zimního stadionu nám místostarosta Petr Vodka nad projištními plány ve svém počítači ve své kanceláři uvedl, že pod plochou hřiště by měly být podzemní garáže a teprve na nich by měla stát plocha hřiště s umělým povrchem. To se však nyní ještě projektuje. Také se zmínil o uvažovaném hotelu v areálu, jen však zůstává i nadále soukromé investice v blízkosti za oválem fotbalového stadionu a wellnessem. Z dalších sportovních aktivit, které patří zmínit, jsou práce na přípravě projektové dokumentace pro fotbalové hřiště s umělým povrchem, které je potřeba pro fotbalový oddíl, které umožňuje trénovat na hřištích v podzimních měsících, neboť na těch travnatých hřištích je ta
příprava fotbalová v těch podzimních, v těch zimních měsících velmi, velmi komplikovaná podzimních. Tato investice je samozřejmě teprve fázi přípravy. Celkové náklady na její realizaci jsou do vyšší 50 milionů. To samozřejmě v této chvíli město nemůže realizovat, nemá to prostě připravený, nicméně může pracovat a zastupitelstvo tak rozhodlo na přípravě projektové dokumentace. To hřiště fotbalové se vlastně nachází vedle haly zimního stadionu, kterou vidíme zde. Za touto halou se uvažuje, že do budoucna majitel zimního stadionu přistaví hřiště nebo hřiště, přistaví další plochu určenou pro krasobruslení a v návaznosti na tuto plochu by tedy mělo být vybudováno to umělé hřiště, nebo to hřiště s umělým povrchem vedle atletického oválu. Možnost zaparkování kol bez zabezpečení je například možná od loňska u kuřimského rybníka Srpek. Jak nám místostarosta Petr Vodka však uvedl, varianta umožňující zabezpečení zaparkovaných kol se plánuje v rámci této investice i před Velnesem. Další investice, které se připravují v areálu, tady do plaveckého areálu, jsou tzv. Bezpečnostní boxy na kola. Zde tedy bychom chtěli umístit v prostoru před plaveckým areálem bezpečnostní boxy, které by umožňovalo uzamčit si kola tak, aby byly zabezpečeny proti krádeži nebo ucizení. Zde tedy očekáváme, že se nám podaří získat dotaci z krajského rozpočtu a tuto akci bychom chtěli realizovat v částce odhadem za 1 500 000 korun. Také se místostarosta Petr Vodka zmínil o uvažovaném hotelu ve sportovním areálu, od jehož záměru původní investor odstoupil před několika lety, ale nyní se vrátil k této myšlence zpět. Hotel by ovšem byl v areálu pouze jako soukromá investice mezi oválem a wellnessem. V této souvislosti je třeba zmínit, že v tomto prostoru byl připravován projekt výstavby hotelu, který tedy na nějakou dobu usnul, nyní tedy ale se objevil investor, který znovu projevil zájem a nyní tady probíhá jednání o tom, že by zde tento objekt hotelu, který je důležitý pro celkové uspořádání tohoto sportovního areálu, neboť by samozřejmě ubytování tohoto prostoru umožnilo i využívání těchto městských zařízení v širším okruhu osob, samozřejmě a pořádání různých soustředění a podobných záležitostí, takže pro město je toto vítanou investicí a v této souvislosti bude třeba jednat i o zvýšení počtu parkovacích stání v této oblasti a město jedná s investorem tohoto hotelu. Zde bude ochoten poskytnout město příspěvek na realizaci podzemních garáží, které byly možné umístit pod toto umělé hřiště. Město samozřejmě jako v ostatních městech se potýká samozřejmě s problémem plochy a pokud tedy by se nám podařilo tuto plochu pro hřiště využít současně jako parkovací prostor, bylo by to významná úspora městských pozemků a veřejných pozemků pro tento účel. Další sportovní investicí je klimatizace ve městské sportovní hale, která je využívána tady především na házenou, volejbal a jiné sporty. Tu máme zde, tak zde by měla být tady nákladem 3 500 000 realizována nová klimatizace. V rámci tedy investičních výdajů město bude pokračovat v přípravě a vyhledávání prostoru pro nové tréninkové hřiště pro hasičský sport. A na to je tedy vyčleněna částka na nějaké přípravné práce v výši 100 000 korun. To jsou asi ty největší investice v oblasti sportu. Rád bych ještě poukázal na to, že to ale nejsou jiné finanční prostředky, které město vynakládá na sport. Tady jsou uvedené tabulky, vidíme, že na podporu sportovních oddílů město vynakládá v různých
v různých sportovních programech částku 5 milionů 600 tisíc korun. Dále v letošním roce bude pokračovat v přípravě výstavby cyklostezek, zejména se bude jednat o výkup pozemků a o další projektovou přípravu. Jedná se teda samozřejmě o především o ty cyklostezky Kuřim Brdská Vytýška a Kuřim Medlánky. Máme zde tady i částku za provoz sdílených kol, která v letošním roce přijde na 560 tisíc korun. Tedy celkové investice, ve slovem investice rozumíme mimořádné výdaje na běžné provozní výdaje, v letošním roce plánujeme ve výši 52 milionů 500 tisíc korun a ostatní provozní výdaje na provoz sportovní areálu, sportovní haly, plaveckého areálu činí dalších 7 milionů korun. Tedy celkové výdaje města na investice a provoz v oblasti sportu v letošním roce dostávali částky téměř 60 milionů korun. Zaujalo nás při pročítání internetových stránek obcí, ve kterých mediálně působíme, že paní ředitelka základní a mateřské školy Chučice, magistra Lenka Truhlářová, poděkovala rodičům, především tatínkům dětí, že vynesli a položili koberec do mateřské školy v Lehárně. Je nám známo, že škola spolupracuje s rodiči nejenom při pokládání koberce, ale trvale, a to i s bývalým vedením obce a jmenovitě s bývalým starostou Vladimírem Kalusem. Jestli se jim tady má bude chtít, oni si hledají furt nějaký zkratky, no tak to je jejich věc. Oficiální cesta je tato. Stojíme na stavbě, která je těsně před dokončením a obec ji vybudovala z jednoho prostého důvodu. K zajištění bezpečnosti děti naší školy, aby nemuseli vcházet do křižovatky silnice druhé třídy, kde bezpečnostní situace dosud není vyřešena. Připravuje se zde stavba kruhového objezdu, ale tato stavba si vyžádá ještě delší časové období. Proto jsme přikročili k tomuto řešení. Takto se děti dostanou bezpečně mimo provoz, který na silnici druhé třídy, hlavně směrem od Kuřimi, je velmi nebezpečný. Přesně, pohodlně na fotbalové hřiště, na vycházky a do přírody. To na kluci náhrádu. No? Šla by s nima vlevo nebo vpravo? S těma 30 dětskama. Kdyby šla vlevo, tak tamhle bude přecházet. Bych chtěl vidět, jak s těma 30 dětskama by přecházela. No? Konec konců bývalý starosta Vladimír Kalus zde nechal zřídit a vybudovat de facto nový propojovací chodník na fotbalové hřiště od základní školy, který zde do té doby vůbec nebyl, aby se školní děti bezpečně dostali o přestávkách ze školy na hřiště a nebyli ohrožováni dopravním provozem na Kuřimské. Jestli se jim tady má bude chtít, oni si hledají furt nějaký zkratky, no tak to je jejich věc. Oficiální cesta je tato. Že to je, jako si myslím, dolání svahu nejlepším způsobem, jak se dalo vyřešit. Až následně po několika měsících bylo zřízeno toto nové volkoutové hřiště na Rybníkách, neboť do loňska zde byly pouze křoviny a veřejnosti v referendu rozhodla, že se toto hřiště především pro děti a chučickou mládež vybuduje. Tehdy nám paní zastupitelka inženýrka Dojčerová přímo zde na budovaném hřišti řekla. Vysadili jsme tady dneska 28 stromů a něco z toho jsou ovocní stromy. Máme tady švestky, třešně, hrušně, pak tady máme sladkoplodej jeřáb, který je dlaj nebo i oskerušik. A pak tady máme i listnatý dřeviny,
hábry, duby, lípy a javory. A nebudou zavazet tomu hřišti? Je to namyšlené tak, aby kolem hřiště byly stromy, z kterých to listí nelítá. To jsou třeba ty habry, to máme tady kolem kabin. A potom to máme směřovaný těm polím, víš, že to je dál než to hřiště. Takže by to nemělo vadit. Stínit by to hřiště nemělo a listí předpokládám, že bude foukat taky pryč. A tím to skončí, že se tady vysází stromy a dejí se sem ty prvky, nebo co tady budete dělat ještě dál? Teďka jsme teda udělali část těch výsadeb. Počítáme, že do léta budeme mít postavený altánek, který bude sloužit pro setkávání. Potom budeme budovat multifunkční hřiště a z dotace snad, pokud nám vyjde, tak budeme mít workoutový hřiště, dětskou trampolínu, nějaký lanový prvky. A potom uvidíme na podzim, bychom to chtěli tady dokončit, to místo, dosázet nějaký keře, dosázet stromky, které kvůli ještě těm stavebním úpravám nemůžeme dosázet. A pak bychom už to nechali k užívání lidem. Předpokládáme, že už tady tenhle prostor v květnu, v červnu už bude moc i sloužit lidem, že už tady něco prostě bude. A myslím si, že na začátku června uděláme samotné otevření tady toho areálu, aspoň částečně. Když se tak dívám, tak jste to tady vybrali, ten plac, protože tady byla trošičku taková navážka a terénní úpravy, ale všiml jsem si, že u těch stromků jsou takový umělohmotný obruče u země. To je proč? To je taková speciální technologie, jmenuje se to vodní rezervoáry, ale je to takový plastový lem, do kterého počítáme, že se bude lít voda. Je to taková náhrada za ty zálivkové vaky, které jsou trošičku náročnější na tu manipulaci, takže takhle můžete přijet jakoukoliv hadicí, můžete tam dát dešťovou vodu a pěkně se do toho lije ta voda. Mělo by to vzít klidně těch 50 až 100 litrů té vody a ta se postupně může zasakovat k tomu stromečku. Takže to tam máme jako specialitu a pak tam máme ještě takový zelený plastový přímo na kmínku u země věci, takový mřížky a to zase slouží proti tomu, aby když se potom tady seče, až ty stromky jsou větší, tak aby se třeba křovinořezem, když se bude sít tráva, ty stromečky nepoškodily, protože oni potom trpí na nějaký choroby škůdce a třeba můžou i odumřít. A není to zbytečné, když je to tady vedle kuřimky? No, tím, že jsme tady na tom terénu, na té navážce, tak tady prostě zalívat se bude muset. Ta voda je tady hluboko, takže ty stromy se k ní úplně jednoduše nedostanou. Takže určitě tady budeme muset letos 3x, 6x zalít podle toho, jak bude pršet nebo nebude. No. Dneska vlastně už tady probíhá zálivka, kluci tady jezdí někde s kubikovou nádrží, mají na multikáře, zalívají ty stromky, aby se to pěkně ujalo ty stromky a aby nám to pěkně rostlo. Dotace ze Státního fondu životního prostředí právě ty stromky. Potom budeme mít dotaci snad, pokud to vyjde, na ty workoutové prvky, na ty cvičební prvky, které budou za tou brankou. No a vlastně nějakou částku jsme dostali cca 500 000 od nadace VIA právě na to rozhýbání toho místa, vlastně na tu projektovou dokumentaci. Něco z toho budou zahrnovat i ty zemní práce a tak. A ty lavičky budete kupovat, nebo vám je někdo bude vyrábět? Budeme kupovat, máme to osvědčené z toho, z Lesy města Brna. Oni mají takový dřevěný jenom, takový jak když klády na nožkách, které se dávají do země. Máme je a vydrželi 3 roky bez natírání, jako jsou super. Takže jsem si všiml, že vlastně jste přeložili tu cestu. Ta stála kolik? Částku nevím, ale vrátili jsme tu cestu na původní drážní těleso, tak jak vedla kdysi ta cesta. Takže se tady snažíme i o nějakou návrat historii. Řešíme to tady místníma lidima, takže by to nemuselo být tak strašně finančně náročný. Podařilo se nám to i zprojektovat velice pěkně, takže si myslím, že to bude pěkně sloužit, tak se nám to podaří dokončit. Mělo by tam být nějaký asfaltový odval, že by to mělo i být pro cyklisty příjemný povrch. V současnosti se již realizace Varkoutového hřiště chýlí ke svému dokončení a tak děti ze základní školy a mateřské školy budou z jara plně využívat nejen spojovací chodník, ale hlavně nové Varkoutové hřiště. Novým starostou se stal inženýr magistr Homoláč a uvolněnou místostarostkou se stala Jana Dojčerová. To signalizuje, že po volbách nedošlo v Chučicích nějaké zásadní změně
a aktivní život bude dle našeho rozhovoru s místostarostkou v obci pokračovat i nadále. Po dokončení bude využíváno i nové hřiště na Rybníkách a hřiště se stane eldorádem i pro školáky se zdejší školy. Nyní v zimě však školáci mají i jiné možnosti k trávení volného času pěkně v teple ve škole. O jejich aktivitách nám řekla ředitelka školy magistra Lenka Truhlářová. A nejen ti mladší, její slova aktivně podpořili například u interaktivní tabule, ale ti starší perfektně zvládnutým tancem, na nichž bylo poznat, že mají odborné pedagogické vedení. Takže naše lehárna dostala letos nový koberec, ten starý původní již byl zvlněný a lehátka nám udělali v něm slabé dírky, takže nebyl pro děti bezpečný. Proto jsme koupili koberec z obecních peněz, peněz na provoz školy se souhlasem zřizovatele. Naši tatínci byli natolik hodní, že nám ten koberec pomohli jedné do té lehárny vynést a zároveň nám ho pomohli položit, a což jim velice děkujeme. Tento koberec jsme vybrali s paní učitelkama tak, aby byl vhodný jak pro děvčata, ale i pro chlapce, aby to nebyl jednostranný, ale pro všechny, aby byl veselý a příjemný. Děti na něm velice rádi teďka si hrají a skotačí. Lehárna nám slouží nejenom jako na spaní, ale zde provádí děti i jako výuku na interaktivní tabuli. Máme zde koupené výboty a používají je děti, zde hrají si a učí se prvním základům programování. Co se týče lehátek, tak lehátka mají krásně udělané nové spodky, nové vlastně plastové okryty, protože ty staré původní byly už vlastně prodřené a ty železo nám ten koberec původní udělal ty dírečky, což nebylo bezpečné. V současné době máme opatřené nové krytky, krásná lehátka s veselými madracemi a děti si tady lehárnu velice užívají. Do budoucna plánujeme v naší škole ještě opravit topení, protože zde máme starší radiátory a kohouty, které ne všechny se dají perfektně zavírat. A dále pak se souhlasem zřizovatelem máme domluvenou opravu chodby, která je poslední místnosti nebo poslední části této školy, která ještě neproběhla rekonstrukcí. Kuby tam ne, musíš tahat tam, kam patří. Tobí, běž, když vytáhnu v kuclíka, kam patří. Kubí, pust Tobíka, jo? Kubí, pust Tobíka. Výborně. Elenka. Vyber si Eli. Probíhají i kroužky. V současné době zde kroužek taneční, který pořádá Zuškuřím.
Vede ho šikovná paní učitelka baletka z Brna. Dále zde máme hudební školu pana Babáka, je to výuka na flétnu, na klavír, na kytaru. A máme zde kroužek Kuštík, to nám vede maminka žáka druhého ročníku. Veškeré aktivity, které zde máme, tak se snažíme, aby se propojila základní a mateřská škola dohromady, aby všechny děti měly zajímavý výukový program, všichni se účastnili tohoto programu a ty programy byly pro všechny interaktivní. Účast dětí a jejich rozvoj je pro nás velice důležitá. Takže chlapi, to je vlastně září 38, připravení k obraně vlasti. Vím, že všechno pak bylo jinak, že? Bohužel, no. Zklamání. Jak se říká, my kohouci jsme malí páni, to Jitřenka řídí. Četníci v Kuřimi se snaží o víkendech pořádat akce zaměřené na prvorepublikový život. V sobotu 29. října 2022 se zde uskutečnila akce nazvaná Nejen s četnictvem, protože tu v jejich sídle na Tišnovské ulici byly uniformy nejen z Československa, ale i z Rakouska. Takže to byla skutečně akce nejen pro četníky. Část celodenní akce jsme odvysílali již k tématu televizních četnických humoresek v Brně, které běžely v té době v televizi, a nabídli jsme mediální prostor Pavlu Domkovi, aby přiblížil atmosféru při natáčení brněnských četnických humoresek. Nyní k tomu přidáváme druhou část, ve které vám znovu přiblížíme zdejší atmosféru na Tišnovské a připojíme k tomu rozhovor s rakouským nižším důstojníkem četníků, takzvaným Wachmeistrem. No to je hezčí, to je hezčí. Na stanici nám to žije. Ve dvoře byla také malá expozice zbraní. Ty za první republiky byly především četnictvem využívány ke služebním účelům. I když nebyly zrovna dvakrát lehké. Zde si je mohli příchozí prohlédnout v klidu pěkně zblízka. Akci jsme mohli je sledovat v repríze seriálu četnických humoresek, které reprízovala nedávno Česká televize. Jinak to bylo Eldorado pro děti. Mezi zde přítomnými kamarády a přáteli, jak civilními, tak uniformovanými, zde na četnické stanici v Kuřimi panovala pohoda a přátelská atmosféra. K pohodě však přispělo i počasí, neboť o letošním podzimí v tento čas bylo poměrně teplo, ale nesvítilo slunce nebo naopak nepršelo. Proto nebylo nutné vyhledávat místnosti pod střechou, které jsou stejně jako zde. Ať
Úsměv, úsměv. Za peníze v Praze. Českému závisníku víme, že je jinější, takový elegantnější trošičku. Jo? Přívalo, nenosil pušku, nosil pistoli ZOR 24, kterou měla i armáda. Tady je potom... Samozřejmě. Čutorky. Stejně tak mohl mít svůj vlastní vycházkový vodák. Sice to vytačky neměli rádi, protože na těch vodákách byly zadu číslo pluku, číslo zbraně u pluku, protože na proté asi štafikovala čtvrnka. Na tohle se to bylo. A to bylo soukromé drobiny, tak to tam bylo. Kopy zavítali kornilovci, že? Češi. Tentokrát standardní, klasický. Legionář ruský. Je střelecký, pátý pluk. Minulý rok tady byli ti kornilovci, ale ty měli jiný ty uniformy. Dívám se řád svatého Jiří, 4. a 3. třídy. Byl velmi žádané a vzácné vyznamenání. To jsou vlastně výrobky legionářů, ne? Nebo vojáků. Náramky z mincí a brože. Oni dělali, myslím, z těch Hilzen různý popelníky, nádoby, z nábojnic malých. Dokázali zužitkovat všechno. Kameraman Jaromír Svítil zde také udělal na téma četnických humoresek rozhovor se zde přítomným hercem Pavlem Douskem, který v četnických humoreskách zemřel den před svou svatbou. Jak se to bylo za roli? Byl to Antonín Čebestík. Jo, Toníček. Toníček, ano. Vůdce služebního psa, abych byl přesně. Teď si nepamatuju úplně, co strážil jste? No, jste měl takovou svým způsobem pěknou roli, ale zároveň takovou tragickou. Ano. Vy jste zemřel vlastně nějak den či dva před svatbou. Den před svatbou, tak to bylo ve scénáři napsané. Tak to bylo napsané. Naštěstí zemřel pouze v seriálu. Užíval si to zde také, ale nejen jako herec Antonín Šebestík, ale i jako civil Pavel Dousek. Historicky se hodnost kromě Rakouska a Švýcarska používala například v Německu, Rusku a Polsku. V německé policejní službě označoval Wachmeister nejnižší hodnost. V 80. letech byla ovšem zrušena, ale je ještě hovorový termín, jenž odkazoval na policejní hlídkování v uniformě. V sobotu 29. října měli na četnickou stanici v Kuřimi dorazit i herci z četnických humoresek Ivan Trojan, Tomáš Tepfer, Jan Grigar a Zdeněk Junák. A jaký byl plat takového četníka Wachmeistera? Vysoký, ale kolem 100 zlatých. Ono samozřejmě záleží od těch. Podřízení četníci, tak většinou měli možnost si přivydělat, že vlastně za jednotlivé hafty dostávali odměny. Třeba po zlatce, 5 zlatka. Záleželo, jak byl nebezpečný ten zlatek. Za dopady. No tak v přepočtu tehdejší jeden zlatý byl tak dneska tak 100-150 korun, že? To znamená, že by měl, když měl 100 zlatých, to znamená nějakých 10-15 tisíc, ale zase ty cenové relace tehdy byly úplně jiný, jak dneska. Ale měli četníci jednu ohromnou výhodu, byli pod penzí. Takže... Mohli se nějak zadlužit, vlastně to vnitro se mě postaralo, měli vlastně nárok na oděv, vedli prostě slušný život. Museli se chovat mravně. Tak mravně, nekoupit třeba na veřejnosti. Takže nechoval se Wachmeister tak, jak se choval pan Wachmeister ve Švejkovi, že? Určitě ne, to byla karikatura. To by byl asi konec kariéry, že?
A oni měli definitivu nebo neměli definitivu? Měli definitivu. Jo? Takže ho vlastně jako pokud neudělal nějaký hrubý přestupek, nemohli vyhodit, že? Což byla taky výhoda. Když se opilo ve službě, tak okamžitě třeba se spomínovali vyhodili. No a ono se tehdy ten přístup tomu alkoholu byl jiný jak dneska. Jo. No se to tolerovalo, ale nesmělo. Tam to bylo tak, že pokud třeba toho dotyčného četníka viděli, kde se opil, tak dva kolegové ho vzali a vzali ho mimo veřejnost, aby nebyl vidět. Jo. To mám doloženo. By to bylo diskrétní. Jo. Takže zkrátka, když něco došlo, tak se to upeklo doma v kuchyni. A nevytahovalo se to ven, což je správný, no. A život to tehdy nebyl teda příjemný, samý předpisy, nařízení a podobně, ale zase ta definitiva, ta vidina toho důchodu, tak to bylo. Byly velké změny, co se týče instrukcí, protože v 1850 bylo zase zavedeno čekatelstvo, co se řekl Františkem Josefem prvním. No a tím, že v roce asi 1866 docházelo k absolutní změně v instrukci a četníci se vlastně museli naučit celá novou instrukci, která co dříve platilo, už zase neplatilo. A jak to bylo jazykově? No to dáno jazykově. Oni museli mluvit německy a pak jazyk, kde sloužili, ne? A to bylo slovem i písmem, že? Tak, no. Což tehdy bylo jako dost náročný. Velice náročný, protože někteří lidé opravdu mohli číst ani psát. Tehdy to bylo normální, no. Tak, pane Wachmeister, jak se těšíte na důchod? Na důchod? No. Moc. Zalezu na stanici. A po kolika letech měli nárok na ten důchod? Nějaké, nebo v kolika letech? To se... Samozřejmě musím mít nějaké odsloužené roky, ale nejsem si teď jist, kolik to přesně bylo. No, co vím, když nastupovali četníci, jako na zkoušku, museli odsloužit 4 roky. Museli odsloužit přesně 4 roky služby, aby mohli být, aby si mohli třeba zažádat i o sňatek, bylo tam jakási podmínka, ty 4 roky museli. Jo, a teďkom se bádalo a jako z té rodiny ta manželka pochází. Ano, jo. Kompletně doložit, bylo to vůbec jedno. Tam se myslím aj dbalo na to, jestli je nemanžel. No, to se lustrovalo. No. 3 sestry. Bezúhonnost a... Tíže majetky samozřejmě se můžou říct. No, když by jako to nešlo do mega, to by nebylo. To by na to nebylo všechno. Oni si dokázali zjistit všechno. Vím, že ono to bylo tady to omezení, ale ono, ti četníci byli mladí, že jo, a teď poroučet přírodě. Tak když ta dotyčná čekala dítě s tím četníkem... To mohlo být problém, ale... Právě se na to většinou dbalo, aby se to jako nestávalo, ale proto ti četníci nemohli chodit třeba do těch vytřičených domů a podobně. Ale i do různých podniků prostě zakázáno chodit, pokud to nebylo ve služebním jaksi. Ono tehdy, jako ženská, když měla dítě za svobodna, takzvaného bastarda nebo parchanta, jo, tak to dítě bylo poznamenané na celý život, jo? Jo, to se s tím... Takový, ne teda ze strany četnictva, ale prostě ze strany obyvatelstva. Ano. Tak většinou si právě vzal pak třeba zase... Jo, ta paní měla třeba statek, vlastně, i tak vlastně měla to dítě, tak si ji vzal nějaký zase jiný člověk kvůli tomu statku zase. Jo, aby se nenarodilo nemanželský dítě, no. Tak. Ale pak tam vznikaly zase zločiny z hlediska toho člověka, který si třeba vzal. Mám tam jde takový důležitý případ, že prostě postupně tu celou rodinu jakoby chtěl vyhladit arzenem. Vyhubit. Nebylo nic vyhubit, tož nebylo vůbec. Dostal samozřejmě trest smrti, ale prostě tam takový případ. Také.
A kdeže sloužíte? Já sloužím v Brně v Žoku Kreska, v Českovské stanici. Tam máte taky? Takové menší místo. Škoda, že nejde natočit ten smrad z toho auta. Zelení šílenci by zešílelí, jo. Že? By zmodrali. Já jdu někam. To je dobrý. To je krásný auto. Je. Vypadáš po sobě sportovně. I v roce 2023 bude v Kuřimi pokračovat oblíbená služba Senior Taxi. Ve výběrovém řízení podal nejlepší nabídku dosavadní provozovatel služby Jan Melichar. Služba bude poskytována ve stejném rozsahu a za stejných podmínek pro uživatele jako doposud. Služba Senior Taxi je poskytována minibusem v provedení 8+1. Na obdobné trase ve stejný čas, který může vozidlem cestovat více pasažérů. Řidič poskytuje například zapůjčení invalidního vozíku, doprovod z vozidla nebo do vozidla, odnos nákupu nebo doprovod do ordinace a podobně a další služby. Jedna osoba může využít maximálně 10 jízd za cenu 15 korun za měsíc, přičem za jednu jízdu se považuje jednosměrná přeprava, obousměrná přeprava se považuje za dvě jízdy. Při nástupu do vozidla je nutno prokázat se průkazem Senior Taxi Kuřim. Řidič je povinen zaevidovat číslo průkazu, čas a trasu, odkud kam držitel jede. Pro využívání Senior Taxi je nutno vyřídit průkaz Senior Taxi. Místostarosta Petr Vodka nám k tomu uvedl. Město v letošním roce bude finančně podporovat provoz takzvaného Senior Taxi, to znamená, to je služba, která je určená pro osoby v důchodovém věku stáří nad 70 roků a případné držitele karet ZTP. Jedna jízda v tomto Senior Taxu přijde uživatele na částku 15 korun českých s tím, že město každý měsíc tuto službu dotuje z obecního rozpočtu částkou 54 tisíc korun. Tato cena vzešla z výběrového řízení, ve kterém uspěl dosavadní provozovatel této služby. Každý zájemce o využívání této služby si musí vyřídit průkaz k používání nebo využívání této služby, a to na poradelně městského úřadu. Pokud by měl zdravotní problém a nemohl se dostavit sám, může pověřit vyřízením tohoto průkazu potřebného k jízdě v Senior Taxi i jinou osobu. Provoz Senior Taxi probíhá každý den v pracovní dny od 6.30 do 17 hodin a službu je nutno si objednat telefonicky na telefonní čísle 603 456 043 a to nejpozději den předem. Vozidlo, které vidíme na obrázku, je dodávkové a je určeno až pro 8 osob plus řidič. Punčování přes nepřízeň počasí se uskutečnilo v Lipůvce i v minulém roce 2022, ovšem kameraman Petr Horník však nemohl z pracovních důvodů přijít, proto jsme rádi použili jeho reportáží záběry z punčování v roce 2019. Atmosféra zde, podle zpravodaje, byla patrně naprosto stejná. Každoročně se lipůvská veřejnost schází u hasičské zbrojnice. Po netradiční koronavirové pauze před minulém roce
se na tradičním punčování 22. prosince 2022 sešlo mnoho místních obyvatel. Jde dlouhodobě o neoficiální každoroční poslední setkání občanů před Štědrým dnem. Dle slov jednoho z členů spolku Lípa 2015, dlouho se mnozí příchozí rozhodovali, zda risknout počasí a zůstat venku, nebo zajít na místo pod střechou. Měli však štěstí a v dešti už jen sklízeli stoly a lavice. K jejich předvánočnímu loučení hrála kapela Limit Cup, která opět vytvořila krásnou náladu a bavila přítomné svým vystoupením. Poděkování si zasloužili ti, kteří pro ostatní vařili punče a svařená vína, doma pekli či mazali chleby se škvárkovou pomazánkou. Většinou tak činí jen za náklady na suroviny, či se vzdávají celého výtěžku ve prospěch dalšího ročníku Mikulášské nadílky, každoročně pořádané místním spolkem Lípa 2015. Výzva k osobní soukromé sbírce Aleši Mařovi, pocházejícího z Čebína, nyní bydlištěm z Železného. Jeho život se naprosto změnil během několika sekund na první a také poslední dovolené na Krétě. Byl zde jako živnostník s dítětem a manželkou. Špatně odhadl hloubku bazénu a narazil hlavou na dno a způsobil si ochrnutí všech čtyř končetin. Výsledek 15-hodinové operace přímo na Krétě byly 3 krční obratle a kompletní ochrnutí nohou i rukou. Po náročné dopravě leteckým speciálem zpět do České republiky ještě absolvoval několik operací a převozů z jednoho zdravotnického zařízení do dalšího. Výtěžek sbírky bude použit na úpravu terénu kolem rodinného domku v Železném, kde bydlí, aby byl bezbariérový. Před úrazem bydleli s rodinou v sousedním Čebíně u rodičů v Podkroví. Podnikal v oboru sádrokartony a začínalo se mu docela dařit. Začal stavět domek pro rodinu, manželku Moniku a syna Aleška. Po úrazu musel rozestavěný domek dokončit jeho tatínek s pomocí rodiny a přátel. V domku bydlí už 3 roky, ale kolem domku je terén pro něho absolutně nepojízdný.
To zdraví lidé sice nedokáží jen tak pochopit, protože zajít si na poštu nebo do obchodu je pro ně samozřejmě jednoduché, seberou klíče a zabouchnou za sebou dveře a jdou. V momentě nutnosti používat berle nebo invalidní vozík je ovšem všechno jinak. Když invalida nemá doprovod zdravé osoby, tak většinu času tráví zavřený doma. Prosíme tedy o finanční výpomoc pro úpravu okolí jejich domku, aby si Aleš Maža mohl sám vyjet alespoň kolem něho. Peníze již vyčerpal na jiné nezbytnosti. Firma KME, sídlící v Kuřimi na ulici Piršova, nabízí kvalitní připojení do sítě internet. Pokrytí signálem je v Kuřimi, České, Podlesí, Lipůvce, Moravských Knínicích, Drásově a Malhostovicích. Měsíční paušály se odvíjí od rychlosti připojení. Připojení není omezeno žádným limitem objemu dat. Uživatel může mít připojen libovolný počet zařízení a službu využívat libovolně dlouho, bez časového omezení. Pro nově pokrytou oblast Drásova a Malhostovic platí akce 50% slevy na materiál pro prvních 25 nových uživatelů. Bližší informace lze získat na sídle firmy KME v Kuřimi nebo na internetových stránkách www.kme.cz. Wishbones and big boats cruising the sea. Wishbones and big boats cruising the sea. Wishbones and big boats cruising the sea. Chvilku.
Já můžu jít mojí vstákovou. Ne, to je moc takhle. Pojď. Pojď.